Takže čau tě chalani, já vás vítám u nového videa. Já bych se vám chtěl svěřit, chci natáčet videa stylem jako má Ducklock nebo Dukelock, prostě Duke, a chtěl bych natáčet právě tím stylem, co dělá on, hra, video, prostě. Doufám, že mi to nějak vyjde, doufám, že mě podpoříte. Když ne, tak nic se neděje. A díky moc za podporu, já si to moc vážím. A možná ještě dneska vydám video, pokusím se vydat video právě s tímhle způsobem, jestli se mi to povede zastříhat a nějak tak udělat. Tak, já jsem tohle video dělám jenom z toho důvodu, abych vám řekl, že prostě budu natáčet videa tímhle způsobem, jako dělá Duke. On to taky nemá z originálního nápadu, dělá to i americký youtuber, prostě on to tak. A doufám, že mě v tom podpoříte, protože já jsem fakt rád, že jsem našel Dukelocka. Jako je to jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů. A díky, že jste shledali tohle video a čabas.